Krásný dobrý den, milí diváci a čtenáři. Letos již po sedmé jsme pro vás připravili přehled toho nejdůležitějšího a nejaktuálnějšího, co se u nás v okrese odehrálo. Tentokrát jsme vám k tomu přibalili také atraktivní a u čtenářů velmi oblíbenou přílohu Svatba. V základním vydání se dočtete, kteří dva kandidáti z našeho okresu si brousí zuby na post hejtmana Zlínského kraje, jak dopadlo přepadení nejen benzínky, ale i městského úřadu v Rožnově a jakou svízel musí řešit ve Valašském Meziříčí při zápisu prvňáčků do základních škol. V sportovní části zcela pochopitelně vévodí utkání mezi Vsetínem a Valašským Meziříčím, který po mnoha letech vyhrál tým Valašských Athén. Komu by ani to nestačilo, Jalovec také přináší bohatý kulturní servis, stránku pro děti a nebo také něco pro zbystření mysli. Krásné následující dny s týdeníkem Jalovec vám za celý jeho tým přeje Eliška Keslar. Pro Valašsko jsou typické tři věci. Slivovica a Jalovec. Jalovec vychází každé úterý.